této ukázce předvedou se samozřejmě vrtulníky DSA, které znáte jako ty žluté EC-135. Odpravují v Moravskoslezském kraji samozřejmě létá DSA společnost. Tento se to létá v Plzeňském kraji. Východ, západ, přesečníky. Tak, auta už nám hoří. V tuto chvíli tady startujeme další z programu Hromadná nehoda vozidel. Zásah vrtulníků, a to 5 strojů uvidíte v jednu chvíli v organizovaném zásahu právě nad hromadnou dopravní nehodou. Dvakrát EC-135, AS-355 a právě AS-350, kterou jsme viděli v letáži Daniela Tučka, takže určitě vychytáváte VČA Sokol, takže těchto 5 strojů budou jiného díky. Jako první tedy na místo té simulované nehody, pojďme to vzít jako reálnou situaci, přijíždí hasiči, hasičský záchranný sbor, ti se samozřejmě musí postarat o ten požár jako takový, ale musí také vyprostit případné zraněné. Já tedy vedle sebe mám Ivo Nováka z zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje. Ivo, kdyby se dozvídáte o nějaké nehody, respektive jak dlouho trvá po oznámení, než vzlétne posádka vrtulníku? Informace o dopravní nehodě většinou chodí na buď některé z národních tísňových čísel, buď na záchrannou službu na číslo 155 nebo prostřednictvím porušeného čísla, nebo pomocí tísňové linky 112. Je to jedno, na kterou složku integrovaného záchranného systému doputuje ta výzva jako první, protože kterákoliv takovýto případ nabere, tak má za povinnost okamžitě informovat ostatní složky. Tudíž se dá říct, že informace o takovéto nehodě přichází zároveň plus minus s rozdílem několika sekund na operačních střediskách všech složek základních integrovaného záchranného systému. Dneska je to otázka softwarová, existuje Národní informační servis, který umožňuje během velmi krátké chvíle, aby si prostřednictvím datové věty jednotlivá operační střediska přeposlala tu informaci mezi sebou. Diváci na helikopter show tady v Hradci Králové teď mají unikátní možnost vidět něco, co v běžném životě asi ani vidět nechceme. To znamená spolupráci policie, hasičského záchranného sboru a také zdravotnické záchranné služby. V tuto chvíli můžete vidět i speciální stroj zdravotnické záchranné služby. Laicky to vypadá jako tamto, co se jde. Tak já se pýtám, že o tohoto vozidlo nemám asi tak úplně všechny informace, to by byla otázka spíš pro jeho provozovatele. Tady v Hradci u nás na rovině nedostatku tankodromu opravdu tento stroj nepoužíváme. Nicméně takový stroj by naše uplatnění především v stížených povětrnostních a geografických podmínkách, zejména dejme tomu i povodní v terénu, který by odpovídal nasazení takovéhoto stroje. Takže tam by eventuálně mohl takový stroj uplatnění najít samozřejmě standardně ze všech krajů. Zdravotnická záchranná služba používá sanitní vozidla, plus vrtulník, některé záchranky jsou vybaveny i vozidly pro hromadná neštěstí, typicky známý pražský Golem a tak dále. No, tak v tuto chvíli na místě nehody jsou hasiči, ale už zlétává EC-135, to je tedy vrtulník, který zajišťuje leteckou záchrannou službu také v Královéhradeckém kraji. Tady u nás v regionu létá i pro Pardubický kraj, to označení Kryštof 6. Ano, základná letecké záchranné služby, která má volací na Kryštofě v Hradci Králové, funguje od roku 1990. Každý rok realizujeme zhruba 600 záchranných letů. Vesměs velké většiny jsou to lety primární do terénu, dopravní nehoda, úrazu, postavení jinak ohrožujícím život interního charakteru a tak dále. Ivo Novák je mluvčí zdravotnické záchranné služby, ale hlavně je to velmi zkušený záchranář, který má nalétáno stovky případů. To znamená, Ivoši, co se honí posádce v hlavě, když přilétá a vidí takovou nehodu? Jsou tam vůbec chvilky na emoce? To je otázka, která mě vždycky trošku vede do rozpaku, protože nikdy nevím, co na ní mám říct.
pokud člověk pracuje jako součást profesionálního týmu záchranné služby, tak se primárně soustředí samozřejmě na to, aby se dostal bezpečně na místo, aby tam provedl po odborné stránce všechny potřebné úkony, aby poskytl péči, kterou potřebují ti zranění nebo nemocní lidé na místě. A pokud je čas pro nějaké emotivní zpracování, tak to bývá většinou až v závěru toho zásahu, nebo následně po něm. Pro tyto případy samozřejmě v záchranné službě existuje systém psychosociální intervenční služby, který takovéto situace pomáhá zvládat. Jak se soustředíme na to, abychom na místě předvedli profesionální výkon a podle svých nejlepších sil a možností se postarali o toho našeho nemocného. V případě potřeby neletí v tom vrtulníku pouze zdravotníci, ale vy můžete vzít také hasiče, který je vyškolený na ty práce v podvěsu vrtulníku a tak podobně. Teď popisuješ určitě tu situaci, která existuje na stanovišti u nás v Hradci Králové. Na situace, kdy víme dopředu, že budeme používat zásah s použitím lanových technik, přibíráme na palubu leteckého záchranáře hasičského záchranného sboru. Pokud předem nejsme informováni nebo potřeba toho podvěsu vyplyne až na místě, tak potom jsme to samozřejmě schopni zrealizovat sami. Nicméně vzhledem k blízkosti základny hasičského záchranného sboru k našemu heliportu, kdy ty hasiči tam jsou schopni fyzicky být do 3 minut zhruba, tak přivítáme toho hasiče lesce, který nám pomáhá s realizací toho zásahu, tak abychom byli potom schopni provést ten zásah co nejbezpečněji a co nejefektivněji. Tak v tuto chvíli hasiči dostali ten oheň pod kontrolu, jejich práce ale v žádném případě nekončí, protože musí vyprostit z těch vraků případně raněné. Tak já bych si dovolil jenom nastínit divákům, že jsme viděli takový jakoby nejrychlejší způsob dopravy záchranáře z paluby vrtulníku a to bylo slaněním. Slanění je velmi rychlý, efektivní, ale zase na druhou stranu na koordinaci a nácvik náročný prvek, pomocí něhož můžeme na místo zásahu, pokud se jedná o nepřístupný terén, spustit člověka, který je schopen tomu dotyčnému pomoct, ať už je to záchranář nebo lékař. Druhý způsob, který potom uvidíte v zápětí, se bude i nemocný transportovat, bude využití lomového podvěsu pevného, kdy mluvil o tom, že helikopter jsou pro veřejnost to jednoduchá záležitost, ale pro záchranáře použení. Včera semináře, přednášky, opravdu to pak použijete v praxi. To probíhalo včera u Lukáku, byl nácvik záchrany tonoucího z vodního toku a v tomto případě to byla tekoucí voda. My se snažíme trénovat takovou techniku zásahu právě pro podmínky třeba povodní, nebo eventuálně zejména, jako já aspoň osobně vidím důležitost tohoto výcviku, možnosti záchrany tonoucího v případě zimních měsících se propadnou podlet, protože tam už opravdu jde o minuty, protože když si to dokážete představit, tak pokud se pod někým propadne les, nebývá to vždy uprostřed města, aby to bylo hnedka vidět. To znamená, že chvíli trvá, než se někdo dovolá té pomoci. Po celou dobu ten dotyčný bojuje o život, dokud ponořen z ledové ledě, která ho okamžitě podvazuje, je na
nacucán jeho oděv vodou, která ho stahuje k zemi a síla vrtulníku by mohla v určitém momentu znamenat v podstatě poslední ránu z milosti, že bychom ho potom zasunuli. Takže i z tohoto důvodu se snažíme trénovat speciální techniky, které by eliminovaly negativní dopad toho vzdušného zbydu od vrtulníku a co nejrychleji a nejefektivněji umožnili záchranáři podvěsu, aby toho dotyčného k sobě chytnul a transportoval ho do bezpečí. Mezitím jsme mohli vidět, jak jeden z vrtulníků EC-135, samozřejmě používaný jako cvičný letoun, a v dnešní době dánská prostě práce, čistý průčiček, nádherný letoun s dvoulistou vrtulí. Posádka, jeden nebo dva piloti až 4 pasažéři. Vysoký je tento stroj 3 metry, prázdná hmotnost 1276 kg, maximální vzletová hmotnost je 2,5 tuny. Dámy a pánové, pojďme ještě poděkovat všem složkám